Servus a vítejte. Do třetice to nebude bez úvodu, tentokrát úvod mám. V minulý epizodě jsme vycvičili opici, respektive homo pekinesis, v dělníka. Překvapivě to bylo mnohem snazší, než předělat dělníka z citronu. Protože jako citron se strašně těžko předělává na dělníka, ale, jak se říká, nechval dne před večerem a modifikací dostaneme nechval opičího dělníka před jeho vykonanou prací. Takže se jdeme podívat. Pozdrav z budoucnosti. Jdem se podívat na pozdrav z budoucnosti. Co jsi mi chtěl ukázat? Pane, vyznačili jsme na mapě místa, kam během posledních 4 týdnů dorazily zásilky z Eonu. To je divné. Správně by měly bedny přistávat zcela náhodně. Právě. Ale znova jsme prověřili všechna čísla a žádnou chybu tam nemáme. A pravděpodobnost, že by tohle rozdělení vzniklo náhodně, podle Denisova výpočtu, je menší než 1:10/27. Tak malá, vážně? Takže to vypadá na elipsu a když ji dokreslíme, můžeme předpovědět místo, kam dopadne nejbližší zásilka. To jsem si přál slyšet. Aspoň s 60% pravděpodobností. Což je o 60% víc, než jsme měli předtím. Budeme tam čekat a konečně se tam jednou dostaneme dřív než Rusové. Výborně. Harrison bude mít radost. Co ne? Něco se děje? Přesně naopak, pane. Naši vědci přišli na to, jak vypočítat, kam pravděpodobně budou dopadat zásoby posílané Eonem. Víte to jistě, Johne? Zkoušeli jsme to vypočítat tady a neměli jsme dost výkonný počítač. To je tím, že tu máme Denise, pane. Stačí mu přidělat na záda sériový port a nerozeznáte ho od počítače. Pokud se nemýlíme, tak můžeme čekat další zásilky u jednoho potoka asi 2 míle na jih od nás. Žádám o svolení vyslat tam skupinu. Tam ale ruská základna, Johne. Další důvod, abychom tam jeli. Co když tam přistanou naši? Bez nás budou za pár minut mrtví. OK, pošlu vám tam s Gami pár lidí, aby vás kryli. Vemte si 4 muže a pár těch opičáků. Mohli by se vám tam hodit. Děkuju, pane. Ten optoelektronický výzkum, o který jste měl zájem, bude na Deltě pokračovat. Vede ho Dennis Peterson. Ty vole, cože... Ber si 4 postav. Jednu postavu s dělníkem a ber si od 1 do 2 postav s povoláním vědec. Hej, to si děláte prdel, ty vole. Počkat, tady ty můžu vzít, hele, tohleto. Ale já bych vzal tohodletoho. Ten je... To je ten. Jako tyhle dva nemůžu... Prdele, vole. Tak já mám tady vědec. OK, hele, počkat, dělníka mám 1 jedinýho. Opičáci! Prdele, vole, tak. A jedno... Potřebuji teda tohodle. A vezmem teda tady Lizu. Tak, Jeffs, počkat, tohle to je vědec, ne, tohodle toho taky ne. Počkat, tady toho dělní. Počkat, moment, level 1, 4, 2, 3, 0, 4, 1, no ty pičo! Sorry, kámo. Beru ještě... Beru ještě tohodle. Jo, potřebuju prostě nějaký vojáky. Tak, jdeme na to. Zkusíme to, jestli to vůbec bude správná volba. Po případě toho, že tak zase můžu... Znova, že jo, probíhá přesun. Tak, a jsme v prdeli, vole. Takže, postav základnu, během 50 minut schromadit... Děláte si prdel! Zachraň co nejvíc lidí z budoucnosti, schromadit... Vidím ropu! Ano? Kapitán McMillan! Pane, posílá nás generál Harrison, abychom vám pomohli. Co? Hej, děláte si prdel. Ano? Tak počkat, tak pojďte sem, ne? Šmejdi. Ano? Tak, takže tady postavíme teda... Stavba zdrojů a ropa. Ohni! Už stavíme! Ne. Co? Hej chlapi!
Slyšeli jste, kam to spadlo? Nejsem schopnej to nikdy přesně určit. Ta rána jakoby šla ze všech stran současně. Kdybychom měli správnou elektroniku, tak bychom to zaměřili. Jakmile bude ta optoelektronická laboratoř v chodu, tak se na to budeme muset podívat. Ano? Tak všichni teda... Hele, dělníci, hele, opičáci už nosí. Zase je to na mě. Našla jsem vám zásilky. Co to meleš? Vydrž, vydrž, v klidu, v klidu. Hele, ty opičáci, počkej, opičáku. Pojď sem. Opičáci, když myslíte, pane? Začněte stavět, tak. Takže postav základnu, jako do prdele, vole. Tak jsme na tom, hele, co? Počkat, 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 tak jsme na tom tady. Cíl mise. Postav základnu. OK. Připraven. Jsi, ne. Připraven. Ty. Tak. Skladiště, dílna... Tady Harrison. Taky jak to vypadá, Johne? Měli tvoji chlapci pravdu? Naprosto, pane. A myslím, že vy taky. Sice jsme na žádné Rusy nenarazili, ale známky jejich přítomnosti tu jsou. Buďte opatrní, ať je nevyprovokujete k útoku, Johne. Nezapomeň, proč tam jste. Pořád musíme myslet na to, abychom měli krytá záda. Ale než jsme opustili Deltu, tak jsem mluvil s Denisem o dálkově ovládaných vozidlech. Ta by se nám moc hodila. To určitě, Johne. Ale dokážeme je postavit. Tvrdí, že ano. Mělo by to fungovat tak, že jeden dobrý řidič by mohl ovládat současně několik strojů. Zní slibně. Máš svolení to rozjet. Děkuju, pane. Ale budeme na to tady potřebovat Denise. OK. Výzkum na Deltě se bude muset obejít bez něj. Cože? Zachraň co nejvíce lidí. Vyrob a vyzkoušej dvě dálky vyřízená vozidla. Hele, v klidu. Já bych si, myslím si, že bych si s nima rozuměl. Takhle, opičáci, pojďte sbírat, vole. Postaveno. Tak, pojďte sbírat. Takhle, dělníčku. Ty blázne, bláznivý, tady máš. Hele, 500 beden, vole. Tak to jsme prdeli, vole, kámo. Připraven. Počkej, ty. Připraven. Pojď stavět tohle. Kurva. Už jo, stavíme. Tohle. Vy blbouni! Jako, ale tady pojďte pro tyhle ty bedny, vole! Tak, a ty co se tady flákáš? Jo, počkat, ne, ty. Ty se přestaň flákat a pojď stavět. Tak, tady bychom potřebovali... Tak. Tak, a máme po bednách, vole. No, ještě jeden. Ještě jedna tam je, tohleto... Jak jsme na tom? Já jdu hledat nějaký bedny, vole. Ne, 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 ne. Budova dokončena. Super, a co to dělá? Vůbec nevím. Počkat, to znamená... Co teď mám dělat, vole? Já bych to možná mohl uložit, když... Počkat, co vydělá? Ano, tak, dobře, pane. Pocem. Provedu přesun, pane. Ano, se pane. Podívat tady přes děku. Ano, pane. Dělníka. Tyve, co bych mohl postavit ještě? Skladiště, dílnu. Zbrojnice. Vidím zásilky! Kde, vole? Kde jsou ty zásilky posraný? Kdo to řek? Žádný problém, pane. Kurva. Žádný problém, pane. Ano? Jo, tady. Provedu přesun, pane. Opičáci. Pojďte sem. Tak, já potřebuju... Zde. Počkat, tohle to jsou vojáci. Ne, nejsou to vojáci. Ne, tohle připraven. Není, tohle není voják. Proč tam mám dělníky, ty vole? Připraven. Pane, už padám. Už padám. Jo, počkej. Ano. Ty ve, kde hned mám toho? Hned jsem tam. Co to? Co se stalo? Zase nějaký bedny. Už jsem dorazila. Zase nějaký bedny. Zde. Počkej, ty vole, ty seš... Ještě mě, vole, kámo. Tak, já potřebuji 500 beden, vole. Ano. Ty, pojď něco postavit, ty blázne. Základní laboratoř. A tak zkusíme. Už stavíme. Zkusíme laboratoř, tak. Vy tři pojďte dál. Tak jsem tady. Vy tři pojďte dál. Tak jsem tady. Pomaličku. Ty vole, jsem stejně v hajzlu, vole. Jenže tady stejně se nikam dál nedostanu. Takže musím stejně jinudy, vole. Tak se jdem podívat tudy. Co tady najdeme, ty vole, jestli tady budou nějaký posraný, vole, Rusáci, tak jsem v prdeli. Hned jsem tam.
Co? Tady Delta, naše výpočty ukazují, že by mělo každou chvíli dorazit větší množství zásilek. Díky. Průběžně mě informujte. Oj. Tady máme, hele, dělničku, ano? Tyhle. Nemám čas, kurva! Připraven. Tak, v elipse. To znamená... Provedu přesun, pane. Hotovo, pane. V klidu. Už jsem dorazila. Tak, máme nějaký výzkum, základní výzkum. OK, počkat, takže vyzkoumej technologii využití ropy. To si píš. Tak, připraven. Tam, vlítni tam a běž zkoumat, vole. Ty bla... Tu prdele. Na mě jsi krátkej. Pane? Nejezdi tam, dám ty blázne. Dám se do toho. Nejezdi tam, ty blázne. Tak jsem tady. Tu prčic, ty vole, tak to je v prdeli. Já to nedám, ty vole. Kurva, stůjte, vole. Co zase provedu to... Provedu přesun, pane. Ty blázne, ano? Ty máš jít do tý... Jistě. Tak jsem tady. Hej, vy opičáci bláznili, vole. Čekám na další rozkazy, pane. Tady ten dělníček. Připraven. Tak, ty pojď taky. Když sámo. Myslíte, pane? A já jdu zkusit tady se porozhlídnout někde. Můžu to tady proběhnout sem? Ale zkusil bych to tudy. Tak, ale berte ty vole, berte ty bedny, kurva. Už jsem dorazila. Tak, v klidu, vole. Počkat, máme tady někde... No, tak můžeme se podívat, hned že jo? Hned jsem tam. Jak jsme na tom tady? Hele, opičáci. Ačkat, žádný ne, problém, pane. Teď sem. Miluju tuhle práci. Ano? Okay. Do prdele! Miluju okay. Tuhle práci. Do boje! Hned kreteni! No vidím, zase si někdo přišel prosit. Do boje! OK. Vy jste debilové. Tak kde seš, opičáku? Máš jít sem, ty blázné, vole, pro tenhle ten posranej... Tu prčicu! Výzkum hotov. Do čeho se pustíme teď? No to zjistím, vole. Vydrž, kámo. Vydrž, já potřebuji... Zde, hned jsem tam. Já potřebuji ochránit toho opičáka. Já jsem si taky mohl vzít víc těch opičáků, ty vole. Nebo jako vyštudírovat, vole, víc opičáků. Tak, moment, a jdeme zpátky, protože já potřebuju tohodle. Na sluníčku by to bylo lepší. No, tak pojď na sluníčko, kámo. Tak, co tam máme tak dál? Tak, co je dalšího? Máme všechno vyzkoumáno, ale tak počkat. Já potřebuju modernizace budovy, nechci. 160. Hej, ty máš jít ale taky, ty vole! Hned jsem tam. Tak, ano? Ty pojď asi léčit. Jo, dobrý. Dobrý, tak. Zase je to na mě. Tak co je našla dalšího? Jsem vám zásilky. Kde? Už padá. Tady. Hej. Tak, pojďte. Hele, tady ten, jasný. Jo, tady další, ty vole. Super, škoda, zdraví, že... Zdraví je na prvním míze. Připraven. Okay, hele, jistě. Tak, běž sem. Do prdě. Vy jste čuráci. Do boje. OK. Zvítězíme. Do boje. Zvítězíme. Do boje. Uvidíme. Do boje. Do prdě. Začíná to být vážné. Ty vole. Do píči. Tak znova no. Tak ještě jednou. Tak to začneme ukládat, nebo budeme ukládat tak. Co jsi mi chtěl ukázat? Pane, vyznačili jsme na mapě místa, kam během posledních 4 týdnů dorazily zásilky z Eonu. To je divné. Správně by měly bedny přistávat zcela náhodně. Právě. Ale znova jsme prověřili všechna čísla a žádnou chybu tam nemáme. A pravděpodobnost, že by tohle rozdělení vzniklo náhodně... Podle Denisova výpočtu je menší než 1:10/27. Tak malá, vážně? Takže to vypadá na elipsu a když ji dokreslíme... Můžeme předpovědět místo, kam dopadne nejbližší zásilka. To jsem si přál slyšet. Aspoň s 60% pravděpodobností. Což je o 60% víc, než jsme měli předtím. Budeme tam čekat a konečně se tam jednou dostaneme dřív než Rusové. Výborně. Harrison bude mít radost. Jo, ne?
Něco se děje? Přesně naopak, pane. Naši vědci přišli na to, jak vypočítat, kam pravděpodobně budou dopadat zásoby posílané Eonem. Víte to jistě, Johne? Zkoušeli jsme to vypočítat tady a neměli jsme dost výkonný počítač. To je tím, že tu máme Denise, pane. Stačí mu přidělat na záda sériový port a nerozeznáte ho od počítače. Pokud se nemýlíme, tak můžeme čekat další zásilky u jednoho potoka asi 2 míle na jih od nás. Žádám o svolení vyslat tam skupinu. Je tam ale ruská základna, Johne. Další důvod, abychom tam jeli. Co když tam přistanou naši? Bez nás budou za pár minut mrtví. OK. Pošlu vám tam s Gami pár lidí, aby vás kryli. Vemte si 4 muže a pár těch opičáků. Mohli by se vám tam hodit. Děkuju, pane. Ten optoelektronický výzkum, o který jste měl zájem, bude na Deltě pokračovat. Vede ho Dennis Peterson. OK, takže asi vybereme úplně stejný. Úplně stejný, takže určitě tohodle, tuhletu a tohodle jsem bral, že jo. Tak, asi jo. Jdeme na to. No jo, ty vědej, to už vím. Vidím ropu! Kapitán McMillan! Pane, posílá nás generál Harrison, abychom vám pomohli. OK, takže. Za prvý jsem to posral hned teď, vole. Tak, zvědničku, ty když pojď myslíte, postavit pane? Nějakou základnu, nebo skladiště vlastně. Skladiště, to je zdarma. Tak, všichni se k tomu jasně připojte. My dva, respektive tyhle ty dva stroje. Dobrý, tak počkat. Ty pojď sem, vycouvej hej, to. Hej chlapi, slyšeli jste kam to spadlo? Jo. Nejsem schopnej to nikdy přesně určit. Ta rána jako by šla ze všech stran současně. Kdybychom měli správnou elektroniku, tak bychom to zaměřili. Hej chlapi, bude ta slyšeli jste kam to spadlo? Vchodu, tak se na to budeme muset podívat. Přesně určit. Ta rána jako by šla ze všech stran současně. Ty vole, proč to... Kdybychom měli správnou elektroniku, tak bychom to zaměřili. Jakmile bude ta optoelektronická laboratoř vchodu, tak se na to budeme muset podívat. Dobrý, takže se podíváme na optoelektrickou laboratoř. Ne, ano. Ty, opičáku. Oj. Počkat. Ty pojď se, opičáku. Tak, budova dokončena. Tak. Tady. Ano. Ty, počkej, ne. Hele, necháme tam, zatím ty opičáky. Já teda jdu stavět stanici. Tady Harrison, taky jak to vypadá, Johne? Měli tvoji chlapci pravdu? Naprosto, pane. A myslím, že vy taky. Sice jsme na žádné Rusy nenarazili, ale známky jejich přítomnosti tu jsou. Buďte opatrní, ať je nevyprovokujete k útoku, Johne. Nezapomeň, proč tam jste. Pořád musíme myslet na to, abychom měli krytá záda. Ale než jsme opustili Deltu, tak jsem mluvil s Denisem o dálkově ovládaných vozidlech. Ta by se nám moc hodila. To určitě, Johne. Ale dokážeme je postavit. Tvrdí, že ano. Mělo by to fungovat tak, že jeden dobrý řidič by mohl ovládat současně několik strojů. Zní slibně. Máš svolení to rozjet. Děkuju, pane. Ale budeme na to tady potřebovat Denise. OK. Výzkum na Deltě se bude muset obejít bez něj. OK. Postav základnu. To teda máme hotový, když to je takhle červený. Tak, tohleto a tohle. Už stavíme. Tak, pojďte stavět, smradi. Neseš ty pošuku? Ano. Dobrý, já jsem to zase posral. Už stavíme. Tak, všichni, pojďte pomoct. Už jdu na to. Tak, opičáci teda vezmou. Co to bylo? Asi opičák. Tak, jdem se podívat sem. Ne, nejdem se podívat sem. Počkat, moment, vole. Tady už asi žádný... Krabice nejsou, ty vole. Tak nic, vole. Hele, opičáci, pojďte sem. Tak, tohle je postavený. Tak, já to uložím. Ale nechci new save, třeba tady, vole, OK. Hra byla uložená, super, tak. A teď. Ty, pojď sem. Zkusíme se podívat tady. Jestli třeba není někde něco tady. Vypadá, že ne. Hele, opičák. Pospíším si, pane. Tady.
Tady, ty vole. Pičáku, pojď sem. Ty, pojď sem. A ty. Ano. Hele, postav teda tu. Laboratoř. Už stavíme. Připravený. Ty, pojď sem. Jistě. Hele, to je dobrý nápad, ty vole. Tak, hele, počkat. Počkat. Zde. Pojď sem. Vidím ano. Ropu. Provedu pojď přesun, sem. Pane. Pojď sem. Dám se do toho. Ty pojď sem. Tady byl někde ten opičák, vole, pane. Ne? Kurva, nesrte mi, ty vole. Tak, já bych pak potřeboval dílnu. Jsou ty opičáci, ty vole. Hotovo, pane. Jste... Ty vole, neštvete mi, kurva. Připraven. Už padám. Jo, tady je ten opičák. Ano. Tak, hele, opičáku. Opo člověka. Tak, zkusíme to. Ty ano, pojď sem, blbečku. Jistě. Ty blbečku. Tak, takhle. Hele, co ten dělník? Ano. Ten staví. Už jsem dorazila. Dobrý, já bych tam dal potom... Počkej, tady. No ano. Tak. Jo. Cože? Jsou nějaký další. Tady to... Ne, není, budova dokončena, super. Tak, ano. Ale pojď sem. Tak, kolik potřebuje... Počkat, stavba zdrojů, ty vole, nevím, jestli... Jestli to nemá... Jestli to má smysl, teda. Postav... 40 beden. Počkat, 40, 10. Hele, 10 beden. Žádný problém, pane. Já to vezmu. Tak, hele, víš co, kámo? Vykašli se na toho opičáka, ten šel někam do prdele stejně, takže... Jistě. Tady Delta, naše výpočty ukazují, že by mělo každou chvíli dorazit větší množství zásilek. Díky. Díky. Průběžně mě informujte. Tak, já tady dám teda... Vyzkoumej technologii využití ropy. Tak, ten tam jde. Takže tyhle ty tři, škoda, že nemůžou taky nosit, ty vole. Co ano? Tohle? Nic. Já nevím, jestli se to počítá do toho. Hele, kámo, počkej, tady je to v cajku. No, tak tady mám když tak dva ty. Tady mám když tak dvě auta. Takže jsme v podstatě, no, nevím, jestli v podstatě, ale dá se říct tak nějak trošku krytý, kdyby náhodou tam nějaký pošup přišel. Počkat, oni ale přijdou odsuť, vole, takže pojďte zpátky, vole. Pojďte zpátky, tady ty bedny... Kdy zase ty, vole, se objevily do prdele, vole. Provedu přesun, pane. Pojďte zpátky. Hned jsem tam. Já to budu ukládat průběžně, protože... Hned jsem tam. Protože... Jako nechci přijít zase o celý progres. Tak, hele, máme, hele, opičák! Nastavím jsem tady. To bylo lepší. Počkat, já vím, hele, vydrž. Hotovo, vydrž, pane. Zkusíme to, super. Ano. Tak ty pojď taky pro ty beden, ty vole, tady je těch beden, ty vole, super. Ano. Tak, opičáku, kde je ten opičák? Kurva. Jistě. Ať doháje, vole, seru na to. Tak, hele, dělníček půjde, to je v cajku. Tak, tyhle ty tři, vydržte. Ty vole. Dobrý, v klidu. Tak, zatím máme se... Hele, tady ty vole, tady jsou! To je jedno. Zase je to na mě. Našla jsem vám zásilky. Tak. Výzkum hotov. Do čeho se pustíme super. Teď? Super. To nevím, ale já to jdu uložit. Třeba tady, vole, OK, tak. Takže máme teda tady zásilky. Uvidíme. Hele, já stejně, mně stačí v tuhle chvíli jenom alespoň 500 beden. Ano. Potřebuji ty vole 700 dělníků, ty vole. Ve kdyby to šlo? Hele, já to zkusím. Hele, i když tady asi to nemá smysl... Nebo respektive ne, nemá smysl. Tady je škoda, ano? Že... Počkat, co ty můžeš ještě postavit, kámo? Postav dílnu. Skladiště, zbrojnici nepotřebuju.
Laboratoř máme, stavba opevnění, stavba co? Cože? Nebojový přístavek. Postav pásový přístavek, tak to nechci. Opevnění, bunkr, obranou věž. Dílna. Já úplně nevím, jestli jako chci dílnu tyhle stavět. No nic. Tak, hele. Tady vy budete tak nějak zde. Jako... Vy budete přední linie, která bude... Já totiž nevím, ty vole, jestli bych měl jako tímhletím způsobem tuhletu misi hrát. Jo, jestli jako fakt stačí prostě nějakým způsobem řešit bedny. Tady je poslední, hele, takže tam dáme, hele, víš co, uhni, tak, tam necháme Oji. Toho dělníčka, hele, ty pojď, kurva, Oji. Pojď sem, hele, Oji. Tak, pojď sem, tak, takže, já nevím, jestli bych dobře, pane. Něco stavět ještě, ty vole, kolik máme, 130. Už padám. Tak. Vy chcete mě? Ty pojď asi... Hele, ty po... do prčic, kam jdete, kreteni? Tady potřebujeme obranu, vole. Hned jsem tam. Serte mi, ty vole. Ano. Ten trak pojede sem. Tak. Tak, takhle. Hele, oni už tady nic nemají. Tak pojďte sem, vole, smraďoši. Tak, hele. Ještě tak je pošlu ještě tady, no. Akurát, že... Další bedny se někde vyrojily, vole. Akorát, že nevím kde, vole. Máme tady někde... Čekám na další rozkazy, pane. Máme tady ještě... Vidím zásilky. Tady další, super. Počkej, opičáku. Ty vole, potřebuji ochočit toho opičáka, kurva. Na sluníčku by to bylo lepší. No jo, tak pojď, kámo. Počkat. Počkat, kámo, vole. Tak. Nevím úplně, jestli... Ale ty Oji. Teda můžeš jít sem. Pojď to sbírat. Tak, OK. Tak, připraven. A já zkusím ochočit tohodle toho opičáka. Jenže on mě zase... Počkat, kolik máme? 240? Jistě. Dám se do toho. Jo, tady se objevily další, kurva, tady se pořád objevují někde další, respektive já slyším Oji. Úplný hovno. Nebo respektive ne, že slyším úplný... Kurva, tak pojď, kámo. Ano, tak, jistě. Jsem. Vidím zásilky. Kde zas, ty vole? Sadím se, mládenci, že potřebujete zahradníka. Už jednoho máme. Co? No tak. Hej, jaký za... Halo, kapitáne? Denisy, kde se tady bereš, pěšky? Nemohl jsem se vejít do vozu s jedním mastodontem. Ty jsi uštval jedno z těch zvířat? To zrovna ne. Narazil jsem do něj, čímž jsem se zastavil a on mi pak prošlápnul střechu. Tady teda musí stát pojištění auta víc než u nás doma. Vezmu tě do práce, dřív než naděláš nějakou další škodu. Tak, já nevím, ale co máš dělat, vole. Když myslíte, pane? Chovejte se k němu s úctou. Může to být váš na mě se škrála. Dohajte. Do prčic, další. Vidím zásilky. OK. Hey, já mám ale tohodle, kterýho potřebuju předělat na dělníka. Jak jsem to dělal? Tady ne, to bylo. Ty zásilky vypadají skvěle. Tak, asi sem, nebo do dílny, nebo já nevím, jestli to je... Ty vole, kde jsou zase ty zásilky všechny, ty vole, tady jich jak na... Připraven! Tady to je po každý samej takovýhle zvuk, ty vole. Ale já mám úplný hovno, vole, 280 zásilek máme, 280 beden. Ano. Ty pojď zpátky, kámo, do laborky. Kde je ten opičák? Oji. Tady. Modernizace, změň, jasný, tak, super.
Super, mění se na dělníka. Paráda, už je z něj dělník. Už je z něj dělník. Už je z něj dělník, super trupr. Tak, pojď tady. Do prdele! Je tak raksna, vole blbá. Jako by se stalo. OK. Už padám. Ty vole, čuráci zasraný, vole. A na sluníčku by to bylo lepší. Brzy no, bude tady. Jako zimravem. Zrozený. Hotovo, pane. Ten nemá. Je do piče, nestarte mi, ty vole, je tak raksna. Tady je, vole. Hele, takže máme 4. Jako mě se úplně nechce zdraví řešit. Zdraví je na prvním místě. Mně se úplně nechce řešit, tyhle, tady nějaký píčoviny. Mé vědecké schopnosti se zlepšily. Super, ty vole, super. Zlepšily se. Hotovo, pane. Hele, kámo, připraven. Ty... Počkat. Jo, ty zdraví ještě... je na prvním místě. Ještě léčit. Ano? Ano? Ne, tady už není potřeba, takže jdeme zpátky do laborky. Ano? Hotovo, pane. Říkám, běž zpátky do laborky, kámo. Jsem připravena na další úkoly. Dobrá. Tak, jdem se podívat, jestli tady něco... Co to? Tak jsem tady. Aha, já myslel, že... Tyve, tady je takovejch beden. Hele, zkusíme to jenom takhle. Zbývající čas... Dopr... Co to? Co se děje? Nehýbejte se. Kde je Hank a Olaf? Řekl jsem vám, abyste se nehýbal. Odhoďte zbraň. To pak budu trochu v nevýhodě. Kdo sakra jste? Z naší základny teda ne. Když mám u hlavy pistoli, tak nedokážu mluvit. Ta pistole tam zůstane, pitomče. Tak koukej spustit. Dobrý. Počkat, co uděláš s tímto vojákem? Není to Američan, ale ani Rus. Zajmeš ho a budeš vyslýchat. Necháme ho jít. OK. Necháme ho jít. OK. Uděláme spolu dohodu. Já tě nezabiju a ty odsud vystřelíš jako blesk. Vážně? Tak naschle, Jenkyjové! To... Merciful. Achievement máme. Hej, počkej, vole, kámo, kam jdeš, vole? Jdeš ty mě, vole? Hele, máme ještě 150 beden. Tyve, tady si myslím, že to bude všechno, tyve. Kdybych to věděl, tak tu základnu podělanou postavím blíž, ty vole. Tyve, tady prostě není nic, vole. Jdu prčič, ty vole, pičo! Hned jsem tam. Do boje. Dobře, pane. OK. Už jdu na to, že se budou hodit. Zapomnělo. Jako by se stalo. Ej, čuráci zasraný. Delta předpovídá snížený počtu zásilek do vašeho sektoru. Jde do hejzlu, vole. Nedosažitelný, jde do prdele, vole. Ano, pane. Potřebujeme tady lékaře. Lékárník. Lékárník. Čekám na další rozkazy, brzy bude pane. Jako znovu zrozený. Jasný, tak. Dobrý, jak jsme na tom tady, ty vole. Tak co je dalšího? Ty vole, kolik mi schází ještě těch BDN 90, super. A, počkej, ne, ty pojď sem. Potřebujete ještě něco, pane. Pro tyhle bedny. Ano. A ty pak půjdeš pro tyhle bedny. A myslím si, že bude mít hotovo, ty vole. Tak to jako nebylo zase tak jako úplně těžký. Počkej, ano. Počkej, kámo, počkej. Ano. Ty pojď zpátky do základny, teda respektive do laboratoře. Připraven, když myslíte, pane. Jo, myslím, ale bude to aspoň rychlejší, kámo. Mechanika, ty vole, nevím, jestli bych potřeboval mechanika náhodou. Čekám na další rozkazy, počkej, pane. Počkej. Co bych měla dělat teď, pane? V klidu, vole. Buď v klidu. Tak jsem tady. 60 beden. Rychle. Tak jo, já si myslím, že to bude v cajku, hele. 50, 40, 30, 20. No tady ještě vezmeme dvě a jsme v cajku. Půjdem do prdele, máme bedny a můžeme jít do prdele. To je super, ne? To je super. Já si myslím, ty vole, že tohle to... Chcete, abych něco dělal? Co to? Co jsi si... Hej, kde ano? Seš? Na lisu ty krat! Všichni co to pr... Ty vole, počkej, kámo. Už jdu na to. Okay. Uvidíme, kdo z koho. Miluju tuhle práci. Do prdele! Hned jsem tam. Ty vole, to jsou fakt jako kretény, ty vole. Tady zasni tu piči, vole. Ale on to je tyhle, když myslíte, pane? Vás, vole.
Tak, potřebujeme zase doktora. Doktore! Na sluníčku by to bylo lepší. Ale no, brzy tak, bude jako no. Znovu zrozený. Pojď tak jsem tady. Co ano? Přesnější výpočty ukazují na zvětšení objemu dodávek během příštích 10 minut. Nepotřebuju, už mám 500. Hej, už mám 500! Hej, neserte mi ty vole. Během 50 minut alespoň. Zachraň co nejvíce lidí z budoucnosti. Tak to je skvělý. Ano? Tak počkat. Uložit pozici. Zkusíme to uložit. No, třeba, proč ne, vole. Tak, zkusíme to uložit a já musím... Připraven. Ano, pane. Zdraví je na prvním místě. No jasný, ale... Provedu přesun, pane. Dobře, pane. Ty ve úplně nevím. Provedu přesun, pane. Ano, pane. Ano, pane. Jde to tudy? Dobře, pane. Mohl by se tam dostat, ne, kámo? Ano, pane. Jo, určitě se tam dostane. Tak, ale já nevím, jestli... Jako kdo další, ty vole, tady přesun, jako vezmem jednoho. A co teďko mám dělat, ty vole? Takže jako já musím čekat těch 50 minut, dobře, ty vole. Pane. To si děláte prdel, ne? Ano, pane. Co to? Provedu přesun, pane. Hele, další provedu pičák. Přesun, pane. Další pičák. Dělej. Ano, pane. Můžem zkusit dalšího opičáka. Provedu přesun, pane. No, počkej. Já potřebuji vojáka. Dělej. Vypadá to, že agresivní není. Ano, jsem na cestě, pane. Ano. Vidím zásilky. Dobře, pane. Kde zas, ty vole, nevidíme zásilky. Jsem vole. Na cestě, pane. Ale blbost. Ano, no, ale pane. Já už mám všechno hotový, ty vole. Jako já mám čekat... Tak asi jo, ty vole, já fakt asi budu muset čekat, ty vole, těch 50 minut. Ano. Připraven. Tak, co ty uděláš? Ano, pane. Tohle má do být prdala. Střelba? Pane? Tohle má být střelba? Ty krásu. Hned jsem tam. Hele, počkej, mechaniku, vole. Mechaniku, ano? Buď to správně. Dobře, kámo. Pane. Ano, nebo pane. Tady to správ. Jsem připravena na další úkoly. By to bylo lepší. Jo, jasný, já potřebuju... Hned ho dám do pořádku. Ne, opravit. Tohodle. Tak, co ty zásilky, vole? Ano? Mám, bedny mám, ty vole, já potřebuji nějak, ale... Počkat, 316, množství ropy ve tvé... Dobrý, množství krystalů. Nemám krystaly. Tak, během 50 minut dobrý máme, zachraň co nejvíce lidí z budoucnosti, schromáždí co nejvíce beden, vyrob a vyzkouší alespoň dvě dálkově řízená vozidla. Tak, máme teda tohle toho, mohl bych teda začít stavět... Zdraví! Tu prdele! Tu prdčici! Do boje! Dobře, pane. Do boje! Uvidíme. Natrhnu jim prde. Ano? Kreténe, ty pojď sem, blbečku, pojď léčit, ty vole. Brzy bude jako znovu. Ty se zlepšil. Na mě seš krátky. Ty pičo, jsem mrtvej! Schopnosti se zvýšily. Připraven. Dobrý. Kde pak? Tohle mě nerozhádá. Ano, pane. Ty pičo. Je ty mechaniku blbej, vole! Neser se tam, ty pičo! Na mě seš krátky. Do hajzlu. Šeredně jsem to koupil. Ty vole, kde seš, doktore! Brzy bude jako znovu zrozený. Nebo takhle to uděláme, doktore, ty vole, dělej. Potřebujeme tohle, ty pičo. Vy chcete mě? No, tak to jsem pěkně v prdeli. Vole, vydrž, kámo, vydrž. Ty vole, to fakt asi budu muset ještě vydržet, ty vole, těch 50 minut, ty vole. To psí díry, vole, počkat, jak to tam mám, to je jedno, vole, třeba, vole, ano, OK, tak, zkusíme to, tohle by už taky mohlo bouchnout, ano? Co ty, kámo, ty seš hotovej, nejseš hotovej, připraven, vole. Počkat, on to může, připraven, on to může spravit, zdraví je na prvním místě, on to může spravit, ty vole, to je jedno, ano, pane. To je jedno, tak, dělníky, počkat, ty ale máš, ano? Jo, on léčí, aha, dobrý. Tak, hele, necháme to takhle, ty pojď se. Zdraví je na prvním místě. Připraven. Do prdele.
připravit. Do prdele, pičo! Bude se zabíjet. Máme ztráty, pane. Zkus tohle. Asi budu muset zabíjet. Ukažte mi cíl. Dobrý, v klidu, nechoďte tam, nechoďte tam, nechoďte tam, nechoďte tam, ty vole. Čeká na další rozkazy, pane. Ty pojď sem, mechanik to bude spravit. Dělník, ty vole, běž sem. Ty, jak seš na tom, ty seš na tom blbě, vole. Takže, hele, ty běž sem, ty seš tam, jo, ty seš tam. Ano. Tak, ty můžeš jít taky. To prdele, kde seš, ty vole? Jo, ty seš v autě. Tak nic, vole. Tak počkej, ty vole. Tak, ano. Ty seš, nejseš, vole. Zdraví je na prvním místě. Ty seš tady, tak, hele, ty, ale. Kurva, koukej léčit, ty blázne. Tak, tady toho. Brzy bude jako znovu zrozený. Je to on, ne? Připraven. Tak, takhle. Tak, a co teď? Potřebujete ještě něco, pane? Nepotřebujem nic, kámo. Připraven. Tak. Provedu tak, přesun, pane. Máme kolik? 600 bedů. Ano, pane. Tak, máme teda všechny zdraví. Vy chcete mě? Tak, uložit. Ty vole, tohle bude taky v prdeli, vole. Tak. Pane? Ano? Počkat, já zkusím toho dělníka. Ano? Tady toho, jo, ten je v tom. Tak počkej. Když myslíte, pane? Pojď sem a pojď postavit tohleto. Pojď postavit. Tak, to dej už sem. Už stavíme. No. Co zas vymýšlíš? Hele, takže tady všechny opičáky. Do píči. Kde pak? Tohle mě nerozhází. Do boje, pane? Ty vole. Kde pak? Tohle mě nerozhází. Ty vole, jdi do hejzlu, jdi do hejzlu. Na sluníčku by to bylo lepší. Dělej. Ano? Ty kreténe! Proč ano? Tady není to druhý auto, ty vole? Tohle má být střelba? Ty čuráku, zasranej, vole. OK. Ano, pane. K tomu úplně nechodil, pospíším si, pane. K tomu úplně nechodil, ty vole. K tomu úplně nechodil, ty vole. Tak, hele, ty do prd... Ale běžte do... Co to? Co? Ty vole, počkej. Tak rychle, vyskočte! Ty nevidíš, že jsem zraněná, pitomče? Nikdo po vás nestřílel. Tak pomůžeš mi, nebo budeš čekat, až tu vykrvácím? Kdo jste? Majorka Fergusonová. Mám zprávu pro vašeho velitele. Ale jestli tu budeš ještě dlouho takhle stát... OK, tak jdeme. Tak jdeme. Zdraví je na prvním místě. Ale koukej to... Johne, díky bohu, jsi v pořádku. Počkej! Johan. Kde se tu k čertu bereš? Přinesla jsem zprávu pro vašeho velitele. Ten velitel jsem já. To povýšili někoho, kdo ví, co dělá. Jak k tomu sakra došlo? Ty jsi zraněná. Honem, musíš se nechat ošetřit. Nejdřív mě poslouchej. Přepadli naši základnu. Naši jsou všichni mrtví. Rusové se zmocnili Eonu? Nebyli to Rusové. Nevím přesně, kdo to byl, ale rozhodně se vyznali v tom, co dělali. Prostříleli se dovnitř. Postřelili mě. Ale podařilo se mi dostat se do Eonu. Vypadá to na ty žoldáky, co jsme tu zahlédli. Já vím, že vám sem zásoby nedocházely tak, jak jste potřebovali. Ale teď už přiletí jenom to, co je na cestě. Peter Schiller byl poslední, kdo byl odeslán. To je úžasný. Zrovna když jsme přišli na to, kam zásoby spadnou. Pojďme, ať tě dají trochu do pořádku. Ty vole, vedlejší cíl, John v osobní, nedopust, aby se John něco stalo. Tak, ano? Počkej, hele, ty začni léčit, kámo. Tady, kde je ten vole pod... Ano? Mám prázdnou nádrž. Ano, no, to mě nezajímá teďko, ty vole, z nádrží, vole. Tak, ty koukej léčit, ty blázne. Hned ho dám do pořádku. Tak, jak jsme na tom tady, ty vole, tohle je taky hodně blbý, kurva. Tohle je taky hodně blbý, ty vole. Připravena. Dělej, půjdeš prostě sem. Hele, proč to nestavím, nebo proč stavím, jo, dobrý. Tak, hele, ty, až seš, až ano. Budeš... Zdraví je na prvním místě. Vylečeno, jistě. Super. Připraven. Tak, ty pojď sem. Ty vole, já musím fakt vydržet těch... Do prdele, vole. Ty vole, tohle nedám, tohle fakt jako ano? Bude hrozný, ty vole, tohle fakt jako bude hrozný, vole. Jistě. Tak, jak jsme na tom, proč ty... Oj.
Proč ty opičáci nejdou pomoct? Nebo nešli pomoct, vole, protože jsem kokot, vole. Tak, hele, to pojď tady doléčit, kámo. A... Tak, co teda musím, ty vole? Já mám teda tam jenom osobní... Zdraví je na prvním místě. 25 minut, jo? Ano. Tak, hele, v klidu. Tak, tohleto... Tohle by mohlo být hotový, já to mám mechaniku. Připraven! Počkej. Co... Co zase děláš, ty vole? Počkat, to znamená tady... Co to... Jo, dobrý, postav vozidlo. Postavit, co potřebuju? Budova, budova... Ty vole, do prčic, kde mám, kurva, mechaniku, pojď sem. Ano, ano, pane. Já nevím, jestli... Tak počkat. Takhle ty, vy můžete sem. Máte tam nějaký výzkum navíc. Rozvoj základních technologií. Jistě. Tak jo, tak můžete, můžete těžit. Tak, ano? Co tady? Ten staví teda kulomet. Co? Já jsem nechtěl, ty vole. Ano? Já jsem tady měl vytvořit... Do píči, vole. Počkat, ne, vole. Moment, co je tady to, vole, za sajrajt, ty vole, takže znamená, že já se musím... Přítel? Nebo nepřítel? Pojď sem, pojď sem, ano, pojď. Volám základnu. Dorazil jsem na místo určení. Dělej. Aspoň doufám. Dělej. Jste od něj hezky daleko. Ukážeme vám cestu. To zmáknu, pane. Dělej. Provedu. Ty vole, proč tady všichni... Hned jsem tam. Tak, moment, jdem se pokecat. Provedu. Dělej, to asi budu muset... No, to bude docela zajímavá mise. Hned jsem tam. Hej, tak ale... Jako ty tady s nikým mluvit nebudeš? Holka. Tak asi ne, no. Tak jo, hele, zkusíme to teda uložit. Třeba tady, nevím, vole, OK. Splněno. Co splněno? Připraven. Co zas... Pane, máme spoustu práce sami se sebou. A teď se máme ještě starat o tu Fergusnovou. Jak to myslíte, seržantko? Chcete říct, že ji máme nechat zemřít? Říkám, že nastaly těžký časy. A měla by pracovat jako všichni ostatní. To bude, ale až se uzdraví. Navíc není voják, ale vědec. Už teď máme na krku víc lidí, než je zdrávo. Tohle je bojová situace. Pochybujete snad o správnosti mého rozkazu, vojáku? Ne, pane, já jenom... O tom, jak a čím zaměstnám lidi, kterým velím, rozhoduju já a jenom já sám. Je vám to jasné, seržant Kolosnová? Ptal jsem se vás, jestli je vám to jasné. Ano, pane. Žádný jistě. Problém, pane. No počkat, já teda vůbec... Připraven. Nevím, počkat, já bych mohl tady zbraně, nebo zbrojnici. K čemu je zbrojnice, ty vole? K čemu je v tomhle... Světě zbrojnice, vole. Čekám na další rozkazy, pane. No a tohle je co za auto, ty vole. Proč mám? Tak, hele, nechoď zase úplně daleko, ty vole. Hele, máme 20 minut, ještě musíme vydržet. Ještě 20 ano? minut musíme vydržet. Tak, já zkusím dílnu... Ne, dílnu máme. Tak, postav laboratoř, opevnění. Tak, bunkr, ale to jsou ty, takže to nic. A počkat, tady postav vozidlo. Jo, takhle, aha, kulomet, kolový, ruční, spalovací nebo solární, kurva, tak ale já jsem... Na sluníčku by to bylo lepší. Dobrý, v pohodě, v klidu. Ano. Tak, hele, máme zatím teda takhle tři. Teda tři auta, ale počkat, já bych se měl podívat. Takže během dobrý, to máme, zachraň co nejvíce lidí. Dobrý, shromáždí co nejvíce beden, to mě nezajímá, vyrob a vyzkoušej, počkat. Ano. Ale, zkusíme něco, ať se tady neflákají. I když ty vole tady úplně nevím, jestli to bude vhodný. Provedu přesun, pane. Jestli to bude dobrý, hele, já úplně útočit nechci, vole, jo. Ale pokud to je jenom o tom... Máme tady nějaký doprčit, dobrý, v klidu. Počkat, hele. Na sluníčku by to bylo lepší. Pojď sem. Tak, máme tady nějaký bedny. Oje. Do prdele! Zde! Kde pak?
Tohle mě rozhodí. Už jdu na to. Parchanti, zastali mě. Ano, pane. To je tvůj konec. Sakra. Ano, pane. Tak, OK. Zpátky. Zpátky. Máme tady tohle. Ten umí léčit, nebo neumí? Tak jsem tady. Jistě. A tohle? Ano. Tohle by mě mohla umět Neumí, vole. Připraven. To umí jenom tenhle, jo? Ano. Chcete mi říct, ty vole? Tady je náplast. Počka, takhle. Náplast, ty vole. Vidím ropu. Jakou ropu? Ale nechci ropu, ty vole, jdi do hajzlu. Tak, kde jsi? Ano, seš? Jo, tady. Jistě. Ale já jako úplně asi dám se do toho. Jistě. Kde je ten medvěd? Kde je ten opičák, jistě. Ty vole? Tady je. Dám se do toho. Pojď, chlapče. Tak pojď. No tak. No tak. Cítíte se líp? Možná, že se na mě zapomnělo. Co? Připraven. Máme tu nového pomocníka. Dobrý. Tak, jdeme do dílny. Co zas? Ha, cítíte se líp? Potřebuju ano. Tohodle. Tohodle můžeme dát. Jistě. Zase. Počkat, potřebuji někoho vyléčit? Nepotřebuji někoho vyléčit, takže ty pojď zpátky. Tady máš nějaký bedny, ty vole, proč tam nejsou? Pojďte pro bedny, smraďoši. A ty pojď zpátky taky, ty vole, kámo. Radši pro jistotu. Tak, budeme mít teda čtvrtýho. Počkat, ty připraven. Běž zpátky. Ano. Ty ve 20 minut ještě, kurva, ty vole. Já hlavně nevím, jestli to bude fungovat takhle, nebo jestli mám... Já si myslím, že to stačí takhle. Tak, potřebujeme nějakýho něco opravit. Ano. Počkat, takhle, vylez z auta. Dobrý, nepotřebuji opravit. Tak, super. Tak. Hele, běžte. Tak, hele, já to teda teďkonc uložím. Já to teďkonc uložím, protože mi schází ještě teda 20 minut. Já bych to tady asi úplně neprotahoval. Uložit pozici, nevím, třeba tady, to je fuk. Tak, ale zkusil bych to teda dohrát v příští epizodě. Protože už tak nějak jako, i když... Přítel nebo nepřítel? Blíž... Halo, je tu někdo? Nějak to nemůžu najít, žádný ukazatele. Kdybys je našel, byli by v azbuce. No tak, vojáku, radši sebou pohni. Už padám. Co teď? Kurva. Pane. Ty vole. Fuh. Pane. Tak ještě to neuložíme, ty vole. Jdu na to, ještě pane. To neukončíme. Tak, kde jste, pičáci? Hej. Ty vole, předělat na dělníka. Tak, tady. Tady. Tak, už pojď, padám. Kámo, potřebujeme... Ale květiny jsou nádherné. Už padám. Jaký květiny, ty vole, co tady zase mluvíš o kytkách, ty vole? Pane. Tak, dělej, kámo. Máme tady někde? Nemáme. Tak, hele, máme teda pátýho dělníka. Super. Tak, máme ano. Teda pět dělníků. Tak, a jdeme pro bedínku. Když myslíte, pane? Jdeme pro bedínku. Ano, ty pane. Pojď sem, kámo. Už padám. Pojď sem, vole. Pane. Tak. Pane, dělej, vole. Už padám. Tak, hele, doktora na potřebujeme. Na slunečku by to bylo lepší. Tak, máme teda čtyři. Ty vole, hele, já to možná zkusím, jestli to je fakt jako do těch, jistě. Do toho, do konce. Tak, co je dalšího? Těch 20 minut. Už padám. Brzy bude nevím, jako nevím teda, zdrožený. Kolik ještě se tam objeví těch, ty vole, pošuků. Ano, pane. Co dá? Ano. Stůj. Díky. Tak, jsi ošetřený? Ano, pane. Dobrý, jsi ošetřený. Tak, co je dalšího? Už padám. Tak. Ty. Ano. Pojď sem. Tak. V klidu. Ano. Tak, to co se tady myhlo, vole? Tak. Žádný problém, pane. Tak si sem. Zkusíme teda co nejvíc. Já teda bych potřeboval... Tyve, tady se nedostanu, kurva. Mně se tam fakt jako úplně nechce, ty vole. Mně se tam jako fakt jako vůbec nechce. Zase jsou ty
Nevím, vole, nevím, počkáme, hele, máme už jenom 17 minut, jo? I když ty vole, to takový jako zdlouhavý. No tak, no. Bude se něco dít, pane? Ne, nebude, vole, držbu. Ano? Připravená. Pospíším si, pane. Je ta vsuch, okay. Pane. Ty, já nemám tady solární motor, já jsem to měl spalovací, protože jsem... Všimli jste si, kolik je tady větší hmyz. OK. Ty vole, žádný hmyz, kurva! Dobře, pane. Tak co? Bolí to? Ano, pane. Dobro je. To je tvůj konec. Jasně, blíží se. Sejměte ho! Okay. Sejměte ho! Provedu přesun, pane. Tak, sorry, vole. Máš smůlu. Ty vole, co tohle to, ty vole, kdybych... Vidím zásilky. Ale jdi do háje se zásilkama, ty vole. Tak, tohle, hele, ne, necháme to. Ano. Ty pojď sem. Hele, potřebuji doktora. Na sluníčku. Doktora. To bylo lepší. Tak, co o pičáku? Tady máme nějaký zásilky, ne, ještě? Tak, pojď, vole. Tak, tohle to bouchne, to je jako na to kašlu. Tak, kdo pak má ještě zranění? Ano. Jo. Ty vole. Ano. Můžou se začít modlit. Si pije, že se začnou modlit, kundy, vole. Už padám. Ty vole, zesraný čuráci, vole. Tak co je dalšího? Zbabělý, vole, kundy. Ano. Můžeš tady... Tady Delta, druhé maximum, čekejte každou chvíli. Jaký má... Ale běž do háje, tak jsem tady. Vole. Tak, tady se teda, jak jsme na tom, s... Ano? Ne. Ano? Jo, ty vylez, vole, kámo. Zdraví je na prvním místě. Pojď to opravit, vole, tak, máme tady nějaký... Zdraví je vole, na prvním místě. Kam jdete vy z blázni, tady máte zásilky, ne? Ty blbečku, ty jsi, ty máš být chytrej, ty vole! Připraven. Žádný problém, pane. Tak. Co ty, kámo? Připraven. Ano. Ty, dobře, pane. Zase zpátky. Připraven, pane. Dám se sem, do toho. Hele, máme už jenom 15 minut, ty vole. 15 minut, tyba. Co to? Ty vole, to vždycky to tak jako... Ty vole, zmate. Co se tady děje? Tak, hele. Možná, že se na mě zapomnělo. Ale hovno, držbu. Tak, pojď sem. Počkat, tady je někde. Ne, není. Ty už tam nechoď, ty už tam taky nechoď, ty už tam... Co se... A, teď jsem ti to natřel. Ty vole! Všimli jste si, ano, o kolik pane. Je tady větší? To je tvůj konec. Krvácí mi jak... Do prdele! Na sluníčku by to bylo lepší. No tak. Halo, kde pak se koná ta party? Ty vole, drž mu! Nechoďte tam, vole, nechoďte tam, kurva! Ano? Je ta bláznivá ženská... Dobře, pane. Hotovo, pane. Dobře, pane. Ty vole, do prčice. Neštvěte mě, ty! Připraven. Připravena. Ty vole, počkej, ne? Budou takhle, jsem vole. Jsem připravena na další úkoly. Počkej, hotovo, ty vole. Pane. Tak, hele, kam jdeš, ty blázne? Když myslíte, pane? Vy chcete mě? Tak, chcete je? Dám se do toho. Tak, pojď. Tady bychom měli mít, ty vole, někde nějakou... Dám tady jsou to. Ty be... Ty vole. Počkáte, je dělník. Na prvním je to dělník. Dobře, tak pane. Jo, tak to vem. Dám si do toho. Pojď vzít ty bedny rovnou. Tak. Ano. Ty pojď taky pro bedny. Provedu přesun. Zase je to na mě. Našla jsem vám zásilky. Tady. Tak, ty vole, ty se tam vyřítili. Hele, 13 minut. Kam jdeš, ty vole? Hotovo, pane. Ano. Ty vole, tady je zásilek, ty bláho. Ano. Uhni, prčic. Tak, počkat. Jseš doktor. Ano, dám se sem. Do toho. Ty nějak dojeď semhle. Provedu přesun, pane. Počkat, takhle. Ty pojď. Hele, v klidu. Tadle kraxna. Kurva, pojede sem. Tak. Ano. Ty pojď asi sem. Kde seš, ty vole? Mě? No tak ale ber ty zásilky, ne? Tak, tady vezmeme teda, tady máme docela dobrou obranou linii, takže to je v cajku. Vidím zásilky. Já taky. Já jich vidím hodně, víš? Do prdele.
Tenhle se nevzdá, vole. Sakra, chuj na vás, sráči. Ano, pane. Tak pojď ty hajzle, vole. Moje mechanické dovednosti to se zvýšily, pane. Cípni. Tak, díky. Jdu na co? To, pane. Cože tak je tady? Tak jsem tady. Rozkazy, pane. Tady nic není, OK. Tak počkat. Hele, opičáky máme. Uložit, jasný, tak třeba tady, ano. Hele, já se omlouvám, že to protáhnu, ale já už, hele, když už jsem 10 minut od toho, když už jsem 10 minut od začátku, respektive od konce, tak prostě to... Kurci, mě? Fix! Dobře, pane. Tak, kde pak máme další, ty vole, tady... Tady ještě někde musí být, jo, tady jsou! No ty vole, tady je zásilek, ty vole, teď konc. Ano? Tak, počkat, tak já to zase uložím. Jo, když jsem to ukládal, jsem idiot. Tyvo, přemýšlím, jestli... Asi není třeba, hele, máme 10 minut jenom. Už jenom 10 minut, tak, to už počkáme, to už vydržíme, to už přečkáme. Snad teda. Doufám, že teda nezdržu, nebo respektive, že to není zas až tak hrozný se dívat na mě, jak tady seru, respektive ten začátek jsem posral, ale teď už se to nějak jako... Ano? ...dalo dokupy. Tak. Ano? Jo, ten je v tom autě. Ano? Ty piď! Žádný problém, pane. Tak víš co? Žádný problém, pane. Ty vezmeš celou tuhle tu jednu zásilku, kámo. Dobrý, tady má teda blízko. Tak, paráda. Tak, zbývající čas 11 minut. Tak, já teda zkusím... No neskusím, ty vole. No, to je jedno, hele, tady máme pár zásilek. Koupnem se, hele, doufám, že ty vole, já nevím, jestli jsem tam měl, neměl asi, nebo snad jsem neměl, ty vole, nic. Ty vole, jsou zase nějaký ty posraný zásilky, ty vole. Tak, hele, kámo. Ty už tam nic nemáš, tak ty pojď dobrat tohleto. Ty. Běž dovnitř, říkám. Tak. Ano? Tam už nic není. Tak, takhle asi. Asi to necháme takhle. Počká, tak vezmeme ještě tu dětu. Tak. Chtělo by to trochu akce. Žádná akce. Ano, pane. Tak. Musíme opatrně, vole, já tam jako nebudu řešit, vole, nějaký píčoviny. Tak, pojď. 10 minut. 10 minut zbývá. Super. Tak, ty pojď sem. Vy chcete ty, mě? Jdem se podívat, jestli tady není nějaká zásilka. Možná, že se na mě zapomnělo. Ale nezapomnělo, máš úkol. Nemáš na úkol. Sluníčku by to bylo lepší. Tak to dejme. Specializuji se na zbrojní výzkum. Tyhle květiny jsou nádherné. No, proč ne, vole? Co? Ne, jedno. Vy chcete mě? Kašlu na to. Dobře, pane. Tak, dobře, já bych pane. Možná mohl tady vzít... Dobře, pane. Hele, tady dobře, zatím pane. Nic. 9 minut. Dobře, nevím, pane. Si... Jo, tady je ještě bedínka. Mé technické schopnosti se zlepšily. Super. Tak, ty seš... Ty seš v autě, ty vole. Ano? Ano? Jsem na cestě, pane. Když myslíte, pane? Tak, šup. Já doufám, ty vole, že už to skončí, ty vole. Hele, máme tady 4 opičáky. Tam asi posílat nebudeme 4 opičáky. Co teď? Teď? No to nevím. Co to? No to nějak jako... Ano? Počká, tady... Specializuji se na opoto... Ty vole, tady mám opoto technický výzkum, ty vole! Já se poseru! Zjistím, ty vole, osob z 50 minut, ty vole, mám 50 minut na to, abych zjistil, ty vole... Na co čekáme? Na co? Na hovno, vole! Abych zjistil, ty vole, že mám tady nějaký opoto technický výzkum, který jsem měl udělat. Vyzkoušej alespoň 2 dálkově... No, super, ty vole, takže tady teďkonc budu mít opoto technický výzkum. Ty vás se z toho poseru, vole. No, to je jedno. Tak, hele, holka, ty pojď. Hele, tam bude ještě jedna. To je jedno, hele, kašlu na to.
Tak, a teď bych měl teda možnost... Hej, ukažte mi někoho, koho mám! Do prdele! Co dít, pane? Do prdele, nechoď tam píčusy, nechoď tam píčusy, nechoď tam píčusy! Pane? Provedu přesun, pane. Ano? Hned jsem tam. Dobře, pane. Dobře, pane. Počkej, ty vole, počkej. Ano, pane. To zmáknu, pane. Ano? Běžte do nich, ty vole! Já doufám, že ty vole teďko nevlítnou odsud. Ne, vojenské. Do prdele! Zvýšil. A kurva vole. Pojď sem, potřebuji do trapu. Na sluníčku by to bylo lepší. Dělej. Dělej! Moje mechanické schopnosti se zlepšily. Pane. To vím taky, ty vole, do píči. Ano? Krýte mě. Krýte mě. Zatraceně, doktora. Ne. Hned jsem tam. Jdu. Kde seš, ty vole, potřebuju... Parchanti, dostali mě! Ty vole, střílejte, ale kurva! To má být střelba? Ty píčo. Ano? Doktore? Dělej! Tak počkat, já zkusím toho... Připraven! Když myslíte, pane? Dělej. Tak, hele, ty pojď sem. Moment. Kurva, ty vole, 6 posledních minut a ty vole, já se tady budu srát, ty vole, s nějakým... Tak, oprav to, kámo, super. Tak, hele, všechny vojáky. Zde! Au! Do prdele. Tak. Všechny jsem vojáky. Jsem připravena na další úkoly. To je v pohodě. Tak, hele, jakmile se... Super. Ano, praven. Super, hele, pojďte dál, hele. 5 minut, ty vole, 5 minut, kurva. Hotovo, pane. Tak. Připraven. Zdraví je na prvním místě. Počkat, radši to uložím. Třeba tady, vole, nevím, OK, super, tak. Ano. Hele, ty. Ano. Tak co je dalšího? Dalšího je, ty vole, že jsem píča, vole, tady, hele, kulomet, OK, to máme, kolový podvozek, ruční. Jak to, že? Aha, takže já musím ještě vyzkoumat technologii radar, ty vole. Ano. Cítíte se líp? Připraven. Pojď, kurva. Ano? Připraven. Zdraví je na prvním místě. Ano? Co nemám, ty vole? Připraven. Žádný problém, ty, kurva, pane. 5 minut, ty vole. 5 minut, vole! Počkat, tak, hele, jak to, že nemám dost energie, ty vole? Já potřebuji ropu. Já potřebuji asi tohle, ty vole. Aktuální hodnota spotřeby energie. Kurva, nemám elektrárnu. Hej, potřebuji dělník. Ano? Potřebuji dělníka, vylez. A tady, skladiště, dílna, zbrojnice, opevnění, zdroje. Naftovou elektrárnu. Dupr! Už padá. Ano? Dělej, kde seš, ty mechanik Lubej? Pojď do toho auta, ty kreténe! Provedu přesun, pane. Do hajzlu. To zmáknu, pane. Hajzle. Já si myslím, že zajatce neberem. Zabítej. Zajatce neberem. Jsi pryč, vole. Nemáš nárok, blbečku, vole, vyjebanej. Tady Delta. V blízké budoucnosti žádné větší dodávky neočekáváme, ale potřebujeme, abyste zůstali na místě a potvrdili, jestli jsou naše výpočty správné. OK, ještě chvíli tu zůstaneme a pak vám řekneme, co se tu dělo. Jdi do prdele, vole, s nějakýma výpočtama, ty blázne, bláznivej, vole. Já potřebuji elektrárnu, kurva, do prdele, kde mám tu? Ano? Tuhle tu. Ano? Tak, a teď bych mohl... Má to smysl, ty vole, stavět elektrárnu, ty vole, když jsem... Když mám 3,5 minuty do konce. No, dám si ne, do vole. Není potřeba něco udělat? Jo, tak pojď tady pomoct. Ale blbost. Kurva. Hotovo, připraven. Pane. Připraven. Myslím, že jsme připraveni se do toho pustit. Tak jen do toho, Denisi.
Jakmile ta dálkově ovládaná vozidla zvládnete teoreticky, začneme je rovnou vyrábět. Aspoň jednou předběhneme Japonce. Když myslíte, no, pane? Okay, hele, máme 3 minuty. 3 poslední minuty. Počkat. Tak, tohleto... No, ty vole, uvidíme, uvidíme, vole, jako úplně se mi, ty vole, nechce. 3 minuty, ty vole, 3 minuty, kurva! Ty vole, se omlouvám, že to takhle protahuju, ale dáme celou tuhletu misi, což bude super, nebo což je super. A příště se vrhneme na další, anebo já bych to mohl zkusit, hele, 2:40. 2:40, hele, tady máme teda za chvilku hotovou elektrárnu. Mé technické dovednosti se zvýšily. Super, tak, paráda. Takže tady to rovnou jede výzkum. Vy chcete mě? Super, tak. Teďkon z postav zdroje, asi těžební nepotřebu sluneční elektrárnu. Tak můžeme ještě tohle... to postaví. Ano. Jasný, pojď s tím pomoct, kámo. Ano. Tak, pojď s tím pomoct. Ty, já si myslím, že bych to tady měl ukončit. A omluvit se teda samozřejmě v každém případě, že jsem to takhle prodlužoval, protože... Počkat, já můžu tady... Hele, technologie dálkové ovládání. Jistě. Super. Ano. Hele, no tak to jsem idiot, vole, já jsem tady řešil tyhle píčoviny a měl jsem řešit tohleto. No. Tak to jsem posral, omlouvám se, moje chyba, beru to samozřejmě všechno na sebe. Ale musel jsem řešit spoustu jiných věcí. Například nechci jmenovat konkrétní národní nebo národnosti, ale prostě červený skurvený tanky, jo? Takže musíme si dávat pozor. Vypadá to teda, že jsme zachránili všechny. Navíc teda jsme získali ještě dva opičáky další, dva dělnický opičáky, což je super. Ano. Tak. Takže minutku. Minutku! Vy chcete mě? Klidu, počkat, ano? Co tady máme ještě? Co tady ještě můžeme postavit? Co tady ještě můžeme postavit? To asi nepotřebuju, já to mám 20-50, dobrý. Tak, ano? Když myslíte, pane, připraven. Tady, máme teda výzkum... Ahoj, Mrně, dokončili jsme konstrukci dálkově ovládaných vozidel. Jupi! Konečně máme proti Rusům nějakou výhodu. Jak to vlastně má v praxi fungovat, pane? Potřebujeme speciální halu na výrobu a opravy, kontrolní věž a jednoho člověka, který to dokáže řídit. Bude sedět ve věži a ovládat několik vozidel najednou. OK, takže do práce. Paráda. Super, já jsem genius, ty vole. Schází mi minuta do konce. Spalovací solární, vole. Takže já teďko potřebuju... Hej, počkej, potřebuji dělníka, kurva. Ano, hned jsem tam. Potřebuji dělníka. Připraven. Tak, pojď sem. Je to v suchu, pane. A to znamená... Jo, tady je řídící věž. Jak to, že... Jo, dobrý, tady můžu postavit tu řídící věž. Má to smysl. Já bych řekl, že nemá, vole. Tak, tady máme teda ještě z kontrolu technologie detekce materializace. To by nemuselo být špatný. A co máme tady? Zkoumej technologii rotační kulomet a zkoumej technologii dělu. Rozvoj zbraňových technologií. Zvyšuje dostřel ručních zbraněch pro odraznost proti obrněným cílům. Ty vole do prdele, já jsem kokot! Moment, já to uložím. Protože... Máme teda 4 vteřiny. A je konec. Super, ty vole! Super! Ale... Já jsem to už protáhl dost dlouho, takže já to příště načtu, tady těch 5 vteřin před koncem, takže spousta bede navíc, super, lehké ztráty. Jaký lehký ztráty? To je jedno. Neotestoval si novou techniku. Já jsem totiž to posral. Současná, OK, nevadí a bez nahrávání. OK, co bez nahrávání, to je jedno, vole, mrdat. Tak. Jak jsem řekl, to prčic, já musím, ty vole, no nic, já se tady rozloučím. A nahrajem, nebo příští epizoda bude začínat nahráním vlastně těch 5 vteřin před koncem a podíváme se na video nebo na to, jak to bude pokračovat hned na začátku příští epizody. Teď už to protahovat dál nebudu, protože už jsem to protáhl kurva hodně. Díky moc za všechno, samozřejmě každý palec nahoru, odběr, komentář a jo, prostě všechno, jakákoliv forma podpory mě moc potěší, díky moc za to a teď už se mějte a u příští epizody zase
Servus. Jo, a nezapomeň, jsi můj nejlepší fanoušek.